Vítám vás na diskové konferenci po utkání BK Armex Děčín ČS Basketbal Limburg. Nejprve poprosím hostujícího trenéra pana Orena Amila, aby zhodnotil zápas ze svého pohledu. Please coach, can you say several words about tonight's game? Yeah, first off, we struggled. Our idea is to try to stop their fast break because they run extremely well. We didn't do a good job enough on this area and also on some ball screens situations, but I think we adapt to this second half with better ball movement on offense and come up with the victory. And it's always tough here, so I'm happy. Thank you. Trenér Amil řekl, že největší úkol byl zastavit rychlý protiútok Děčína, kde odvedli poměrně dobrou práci. Ve druhém poločase zlepšili pohyb míče a je vždycky dobré tady vyhrát, protože se výhra nerodí lehce. Poprosím domácího trenéra Hudinského, aby zhodnotil zápas. Gratulace Nymburku k výhře. My jsme byli dneska konkurenceschopní jenom první poločas. Si myslím, že jsme odehráli velmi dobře. Potřebovali jsme hrát první poločas dobře, abychom udrželi napětí a pozitivní atmosféru v hledišti, což se nám dařilo. Bylo to díky tomu, že základní sestava nastoupila a odváděla celkem solidní výkon. Jak ve spolupráci, tak v individuálních činnostech, trefili jsme se z dálky, měli jsme velmi dobrý procento za 3 body a ta hra prostě vypadala tak, jak jsme chtěli a potřebovali, aby vypadala. A co nás ale hodně tížilo, byla obrovská aktivita a fyzická převaha na doskoku. Nový hráč Mejers přinesl prostě obrovskou silovost prostě do doskakování a tam v okamžiku, kdy jsme asi zaznamenali nejlepší pasáž naší hry, když jsme vedli 40-32, donutili jsme nemůžu si timeout, tak po timeoutu se pak prostě hrálo hodně fyzické nedoskoku a tam jsme prostě prohrávali souboje. Nicméně první půlka OK. Druhá, jako když zmíníte noc na den nebo den na noc, začali jsme ztrátama, nedali jsme nějaký trestné hody, nedali jsme 2 střely, jistý šupak spod koše, Nymburk trefil 8 střel v řadě, udělal si náskok tak, jak on to umí, totálně nám rozeptal mentalitu, sebevědomí a naše konkurenceschopnost s tím skončila. Třetí čtvrtina je důvod, proč jsme vlastně prohráli. Samozřejmě v celkem obraze si myslím, že to bylo pěkné utkání v dobré atmosféře, ale největší rozdíl byl prostě v doskakování a fyzičnosti, na kterou zkrátka nemáme hráče úplně tak vybavený. A taky myslím, že dneska náhradníci nebo lavička Nymburka prostě byla oproti té naší mnohem, mnohem lepší a produktivnější, což je rozdíl 20 bodů. Takže Nymburk ukázal svoji jasnou kvalitu a já mu k tomu ještě jednou děkuji. Tak děkuji za hodnocení. I would like to ask coach to choose the player of the game. I know you like this guy, but I will give it to Bocci. Okay. Takže Jaromír Bohačík. Jaromír Bohačík je hráčem utkání. Bylo vyprodáno 1200 a já nejprve poprosím Tomáše Vyorela, zástupce hostujících hráčů, aby se zhodnotil zápas ze svého pohledu. Tak asi bych se opakoval to, co už tady bylo řečený, první poločas od nás špatný ve obraně. Nechávali jsme, zbytečně jsme vypomáhali až moc, druhý poločas jsme těch bodů dostali o hodně míň, přitvrdili jsme jak na doskoku, tak ve obraně. Dali jsme i spoustu snadných košů, tím jsme Děčínu utekli a o zápase jsme rozhodli ve třetí čtvrtině. Díky za hodnocení. Poprosím zástupce domácích hráčů Lemba Otriho, aby řekl pár slov také. Please can you summarize the game also? Male point of view. First half, I believe we could have a great. We played off great. First half, a lot of energy. We came out ready. I believe that we could have went into the second half up by at least 10 points if we would have
did better in the first half on offensive rebounds or defensive rebounds, but 20 minutes wasn't enough, you know. The second half, we knew, of course, it's Nimberg, quality players, that they're going to come out, you know, down 20, up 20, they're going to come out ready. And second half, we didn't come out with that energy at all. And it's upsetting, you know, because I have no doubt about my teammates at all, us as a team, period, that we can beat this team. And the way we came out in second half, just there's no excuse for it, honestly. Congratulations to Nimberg. They played hard, you know, they played their butt off for 40 minutes, and we didn't match that, which is why we lost. Okay, thank you. Tak já to přeložím, Lem pochválil Děčín za skvělou první půli. Dali jsme do toho spoustu energie, vyrovnali jsme se Nymburku, dokonce jsme šli i do vedení, ale zkrátka 20 minut nebylo dost. Věděli jsme, že Nymburk do druhé půle vlédne, věděli jsme, že musíme udržet tu energii, ale nedokázali jsme to, je to trochu k naštvání, protože věřím tomu, že můžeme porazit Nymburk, ale zkrátka pro výkon v druhém poločase není žádná omluva a s tímhle výkonem jsme na Nymburk neměli. Ještě jednou gratulace. Jsou dotazy? Okay. Děkuji.